Kdo prohraje, musí dělat večeři. Aby to nebylo tak snadné, tak máme nějaké obálky s úkoly, které budeme muset v průběhu plnit. Dokážeme i tak udělat něco, co si budeme moct dát k večeři, tak dej odběr a sleduj až do konce. Ty vole, tady je sen. No tak tohle sestavit. Věková kategorie 4+. Jsme v hajzlu. Vyberte všechny komponenty z krabice, připevněte... Tam musíš dát někam diamant. Tak, jinak hrajeme BO3, takže uvidíme, kdo vyhraje a kdo naopak bude dělat večeři. Tak, házej. Jsi nejmladší hráč. Červený. To je tady ten veprostřed. To je jenom ten veprostřed. Ty můžeš jenom doprostřed. Ty můžeš jenom doprostřed prostě. Uhelník. Ne, sem. Jo a sem. Ty kráso. A koho já chci? Já chci tohodle ne, teď ten je dobrý. A můžeme začít hrát a máš žlutou. Takže taháš žlutou. Nemusím tahat tam, kde je ten drahokam, jo? Ne, to už ne, to je jenom na to položení, podle mě. Taky žlutou. No já to musím podtrhnout pod náma. No my můžeme dát, že to otáčení. My si můžeme vymyslet svoje pravidla. Že tohle prostě můžeme vyměnit postavičku. Jo, to nebo otáčení jako ano. Se To otáčení můžeme vyměnit postavičku, bych dal, ať to máme trošku těžší. Nebo těžší, zajímavější. Žeš po mně takhle prasácky, ale zelená. Ale ty tam nestojíš skoro. Tak. Zelená. Super, ale tam jsou prostě, no vytáhni nějakou tu spod nás. No jen ji vytáhni. No, to je hončo. Jakou chci? A já chci modrou. Ty se můžeš přesunout. Halo? Tam se ještě nic nevytáhlo. Zelená. A už jdu po tobě. Ty hade. Červená. Nebo oranžová teda. Už se nakláním! Červená, takže oranžová. Ty se ale ani nehneš. Jo, hlasem se tam. Zase oranžová. Já si myslím, že máš problém. Jsem opilej! Ty kráso, mě už propadá noha. Jakou chci? No a pojď dolů, ta modrá, ta tě úplně zničí, žlutá. Ne, ale furt drži. Ono to je, dokud nepropadneš až dolů. Jakou chci? Ty kráso, tamhle jak už to padá. Zelená. Ne, to mi to drží. Tamhle jak to spadlo, ne. OK, tak ty tam docela... Ne, nespadneš, že ne, nespadni. Ona mi propadne. 1-0. 1-0, no. BO3, jestli mě porazí 2-0, tak budu fakt naštvaný, jako. Mladší, začínáš. Najednou se ti to hodí. Tak asi kam chceš si to dej. Ne, hodím znovu. Modrej, vagína. Krystal, to máš zase tejty jenom. Musíš mluvit přitom jinak, jo? Prosím tě. Že předtím jsem mluvil jenom já. Ty jsi... Jo! 1-1! Jo! To se nepočítá, počkej. Takovej ten kosoštverec mám. Počkej, já jsem si vzal, jo, oranžový. Želená. Vytahává zelenou, teď házím já. Já se můžu přesunout. Co když nechci? No můžeš zůstat. Žlutá. No, tam bych netahal moc, tam stojíš taky. Už jdu po tobě. Žlutá. Proč? Podsekni si vlastní tu, ne? Postavičku. Hej, ale já Zelená. padám. Ale to nevadí, ty můžeš jakoby sedět. No takhle ne teda, ale... Teď spadnu kvůli. Zelenou. Já tam mám jenom modrou a oranžovou, tyjo. Ty mě můžeš pořádně vyprdět jenom na tom. Jo! Já jsem se možná teď Ty jsi hrozně podkopla, už zase padáš. Ty hade. Žlutá. Ne. Ty tam padáš jak ožralá, zelená. No jako jestli se propadne celý ten čtvereček, tak spadneš, jakoby, jo? I když budeš takhle ležet. Já si můžu vyměnit místo. Můžu se vyměnit zas. A já teď jako nemám kam, nechci. Kam to házíš? Můžeš se vyměnit. Jaký lifesaver! Tak ty jsi měla největší save. Tvoje postava prostě nedrží. Proč mi tam tu nohu prorval tím Aby si pískem? držela. Zelená není. Zelená není. Zelená není. Jakou chci? No jasně.
jestli mi tam tu nohu reálně prorveš, abych prostě Žlutá. padala. Ty krása, ale teď je to nebezpečný všude. Kam jdeš jako? Já si teď připravuju celou dobu terén, aby ty si prostě odešla. No už nemáš moc kam. Ty kráso. No já hraju. Ty se změnila teď. Modrá. Co děláš furt? Nech mě. Ty máš furt chuť podvádět prostě. Stačí mi žlutou a seš dole. Modrá. Ale ty nestojíš na tom. A co s tím mám dělat? Teď bych vyhrál. Teď už tam nemáš ten čtvereček. Vidíš? Ty reálně nestojíš na písku. Já jsem to hekla prostě. To jsem vyhrál, jakože tohle jsem vyhrál. Ne. Teď se podívej, ty vůbec nestojíš na písku, hele. No a... Hele. Prostě nestojí na písku. Já jsem to hekla. No, takže jsem vyhrál 1-1. To není fér. No to je, když ta nestojí, postavička když si prostě vůbec sama nestála nahula. na písku, já furt stojím. Hajzle, vole. Tak, jsi mladší, házíš. Modrá. Modrý diamant. To do rohu. Já půjdu vedle tebe. Žlutá. Kde mám toho svýho? Sem. Ty ten je takový roztažený. Máš 3 možnosti. No tak já půjdu k tobě, že jo? Žlutá. Takže takhle hned jako z kraje. Červená, oranžová teda, oranžová. Tak ale to není fér. Co není fér? No, super. Jak si tam ale, já tam padám docela na zadek, zelená. Tu jsem vytáhl nám obou. Zelená. Já nám taky vytáhnu jednu. Počkej, já padám, já jsem Já jak taky ty. padám. Ne, já ji mám jenom pod sebou. Halo. Tu máš u sebe, no. Kraj, anebo kraj, no. To si nevybereš moc. Ale tahej, já se propadám. Mně tam už padá zadek. Jakou chci? Ty, a teď je to, kdo z koho? Ne! No ale dělej, já padám. Já zůstanu. Padej, no a padej. Co jsi hodila? Já si můžu vybrát Nemůžeš se- místo. Ty jsi to hodila znova. Halo. Žlutá, není. Ne! To není fér! Vyhrála. Takže dělám večeře. A teď přijde první úkol, který tady máme, ale nejdřív samozřejmě uklidíme hru, takže uklidíme to a vylosujeme první úkol. Tak a hned, jelikož jsem prohrál, tak tady mám první 2 obálky. A teď v těch vím, co je, protože to je 50/50, jestli budu vařit, co chci já, anebo jestli budu vařit, co chce přítelkyně. Já chci tuhle. Tak schválně. Yes! Yes! Můžu vařit, co chci! Můžu vařit, co chci! Mua! Já tohle nechci hrát. Mua! Můžu vařit, co chci. Dobrý, tak co si dáme dneska? Dáme si Mě se neptej. nějakou krkovičku s těma. S hranolkama. Krkovička s hranolkama. Já, že jo? yummy. Mňam, krkovička s hranolkama. To bude dobrý, ale. To je mega easy, ale. No a? Proč bych vařil něco? Mám vařit večeři. Mám. A co chci? Tak, my jsme právě u Teska. No a jelikož mám koupit suroviny a já chci uvařit krkovičku, prostě uvidíte. Jdeme nakoupit do Teska. Máme doma pomeranč. Jeden. Co dál? Brambory. Brambor. Tohle je další vesliny, no tak to je fakt, to je neuvěřitelný. Vepřová krkovice, plátky bez kostí. To je těžký. Brambory.
Já už jsem nakoupil, no a co to teď znamená? Jelikož jsem nakoupil, mám tady 5 obálek a z toho si budu vybírat 3. To samý Anička, takže jdeme vybrat první obálku, co budu mít za úkol. Tuhle chci. 2 minuty máš poslepu! Hned ze startu! Teď si vybírá Anička v obálku, protože jako... pojď, můžeš tahat. Tak, co tam je? Co tam máš? Co máš? 2 minuty musíš být ruce vařící. Ale já na to neuvidím! No, to je právě Teď já na to neuvidím! To je pro tebe win-win situace. A teď jak ty uvidíš, když budeš stát za mnou? Jo, takhle. To bude ještě horší, chápeš to? No, takže nakonec jsem docela vyhrál, i když nevyhrál, ale Anička mi musí dělat ruce, no. Dej, nastav minutku. Tak, minutka zapla a já bych chtěl pro prkínko. Ty pišťalo. Máš ho? Tak, polož ho tam. Tak, a teďkon já chci maso, abys otevřela. Ukáž? Výborně. Tyjo, to je dobrý, takhle mě to normálně baví. Já ani nemusím vlastně vědět, kde ty suroviny jsou, protože to musí otvírat za mě, že jo? No, někam na stranu. Tak, salát. Uká? Jo, to taky můžeme otevřít. Všechno otevřít prostě musím. Musíme ho otevřít! Brambory můžeš otevřít. Tak, a my je budeme potřebovat, já je asi nebudu loupat, já udělám takový ty hranolky jako hranolky, víš? Tak, co potřebujeme dál? Misky, no tak tam chci vidět, jak došáhnu. Jau, to mě budou bolet pindík. Ne, počkej. Au. Ještě nejseš ani Au! Ty jsi mi dala do hlavy! A teď začneme připravovat marinádu na maso, takže... Už konec? Už můžu vařit normálně? Ano. Dobrý. Můžeš mi říct, jak jsi otevřela prostě ty brambory! Já jdu dělat krkovičku s medem a s chili. A ještě něco jsem chtěl. A brambory k tomu. Tak dám tam med. Tak, kapka voleje. Já jsem měl ale jako první asi dělat ty brambory, protože ty se dělají v troubě jako nejdýl. Ale to je jedno, teď do toho pak už jenom přidám chili a bude to hotový, takže... A ty si vlastně chtěla ale ty chipsy, veď. Takže jdem další úkol, jo. Tak mi dej vybrat. Klidně jich můžeme vzít víc, když jako... Tohle chci. Můj úkol je zakomponuj do jídla ovoce. To zvládnu. Zakomponovat do jídla ovoce. Easy. Co je? Ukaž mi to. Ukaž mi to. Rozbij své drahé polovice vajíčko o hlavu. Tak, cože já jsem to měl dělat? Jo, zakomponovat to ovoce. Já dám pomeranč do salátu. Já udělám salát s pomerančem, takže já jsem v pohodičce. Co když to nedokážu? Tak jsi debil. No tak to vyměníme a já ti takhle klepnu. No dělej, já už chci vařit. Kdo to bude prát? Ne! Spíš, kdo to bude uklízet. Já jdu vařit. Si myslím, že brambor už mám jako dost. Já ty mám krásně uklizeno a chci ti něco říct, že mi to furt kape z té hlavy. Teďkon teda, když už mám rozkleplý vajíčko o hlavu, to je nejdůležitější na tom receptu vlastně, tak hodím brambory do misky, jo, brambory prostě do misky, snažte se oddělovat, ať pak je nemáte nalepený na sobě jak banány. Kapka voleje, máme tady třeba koření na pizzu. Dost ho tam dám, volej, ještě trošku. A teď promíchat ty brambory. Já bych to normálně... Mám ho. Ty brďo, to jsem nevěděl, že mám uzavíratelnou misku. Teď už to vím, dík. Tak, díky tomu, že máte uzavíratelnou misku, jako já, tak můžete ty hranolky, brambory, tohle a tamhleto takhle zavřít, jo, a promíchat. Já jsem je tam nedal všechny, proč jsem je tam nedal všechny? A jelikož tam musím dát to ovoce, tak jak jsem říkal, dáme pomeranče do toho salátku. Ono to má Karlíto jako rád. Teda Anička to má ráda, ten salát. Aničce ten salát chutná, takže ten ji uděláme. A to si můžete i zapisovat recept, protože není to složitý, je to lehký. Já už jsem to dělal na sabatonu. Tak, jinak brambory v tuhle chvíli vypadají nějak takto. Vypadají na pohodičku. Na pohodičku a teď je rozložíme troubu na 180 dám.
No 2 kila možná ze začátku. Jak moc je ostrý tohle chili, nevíš? Hodně? Tak ho tam nebudu dávat moc, no. To tam udělá tu chuť. Ale já už mám 2 úkoly za sebou, tyjo. No vlastně jeden jsem zatím splnil, ten druhý jsem ještě nesplnil. Já tam do čeli skoro necítím. I když jo, to není tak zlý. Tak, teď si naložím maso. To pak je rychle hotový. Ty vole, ono to na tom nedrží vůbec. No nevím, moc se to na to jako neobalilo. Ale budeme doufat, že když to v tom bude takhle chvilku jako ležet. Já jsem toho hlavně možná udělal málo, ale maso naložené. Co půjdu, tyjo, ten salát dělat. Ten salát je nejlehčí, ten mám rád, ten miluju a je fakt jako jednoduchý. Takže já potřebuju teda pomeranče. Potřebuju polníček, potřebuju římák, okurku, ta tam je taky dobrá. Tak, ale jak se dělá ten výborný salátek? Počkej. No, já bych dal další challenge. Můžeme dát klidně 4 dneska. Tak, další úkol. Teď vybíráš první ty. To bylo naposled. Ne. Co máš, že mi musíš pomáhat, vy? Jo. Musí mi pomoct! Jo! Konečně budeš taky něco v tom videu dělat. Po dobu 2 minut můžeš využít pomocníka, anebo může vařit za tebe 2 minuty. A teď to je mi úplně k ničemu, když ty jsi to teď vytáhla, že mi stejně 2 minuty. Tak to je 4. No tak to je 4. No to je 4 minuty teda. No můžeš, natrhej si tady. Řím, jo, aha, tak okurku. Tu bych voloupal, ano. Ano, půlka bude stačit, no. Tak já si zatím aspoň připravím pomeranče, protože 2 tam vymačkám. Tak 2 pomeranče tam vymačkáme a 2 nakrájíme. Tak já zatím vymačkám pomeranče. Hele, mám tady pomocníka. Ty jsi to fakt dala na 4 minuty, jo. Ježišmarja, to nakrájíš tak tu okurku, no. Tak vidíte, jak se hodí ty úkoly? Tam, kde máš mísu na salát? Tady. To byl hodně malý salát. Tak si vem větší, no. Tak, pomerančová šťáva. Já tam potřebuju olivový olej. A pak se do toho přidává cukr. Se do toho dává třeba agave sirup. A nebo můžete med, no to už je jako... Tak, dám tam agave sirup. Nebo teď to není agave, je to. No, už můžeš končit. I když, ježíš, to je dobrota. Koukej. Není to špatný, ne? Je to dobrý. To vypadá nějak takhle. Vy tam vlastně máte jenom oliváč, pomeranč a agave sirup. A je to fakt výborný. Nemeš, musíte odtrhávat takhle, tam jsou stonky totiž a ty nejsou tak dobrý. Jo, Anička, když si to dělá, ty saláty, tak si taky i ty kořeny prostě, ano. Salát se nemá krájet, jo? A víte co? To vůbec nezajímá. Se líbí, jak řekneš spousta lidí a přitom myslíš hlavně sebe. Napište nám do komentářů, kdo krájí mozzarellu a kdo jí trhá. Jako hranolky prostě nějaký to nepřežili. Nebo teda hranolky, brambory. No, takže já je půjdu radši smažit. No klasika, že jo, prostě ty úzký se udělají jinak, že jo. Tak, budu dát rychlo kurz krájení. Ale nějaký jsou jako povedený, ale jinak jsou takový prostě to... A to mě nevadí, mě chutnají tak. Tak je nesežer všechny, ať máš k tomu masu, ne? A teďkon už jdu dodělat, už jdu finišovat, neboj se. Tak, já potřebuju pinzety. Já vím, že většina z vás tím není zvyklá pracovat, ale pinzetík. Ještě bych dal úkol, ne? Já taky beru jeden. Tak, co máš za úkol? 2 minuty tě musím prudit a kritizovat. Super, 2 minuty nesmíš používat nůž. Nepotřebuju nůž! Nepotřebuju nůž! Ne, chtěl jsi mi nakrájet pomeranč. No a co? Uhni. Hej. To už si jako začala prudit, jo? Podle mě prudíš od začátku, co teď to jedu. Co teď vařím, hele. Jako pro mě to není úkol, no. Pro mě je to každodenní jako... Rutina. Ty vole, cítím ten med. Já jsem rád, že teď můžeš kritizovat. Teď si... Tak. Byl výraznější.
Protože to je pomerančem. Tohle je vodový takový jenom. To je pomerančem! Proč si nestopuješ ty 2 minuty? To už jsou 2 minuty, seber se a běž. Já to vydržím do konce. Víš, jsem se rozhodla. Jo, tohle tě baví totiž, to je jediný. To bys mohla dělat celý den takovýhle. A tohle je co? To je ještě zálivka? Ještě to není. Ano. Co se vůbec nedělá. Nevím, proč se neudělal, já to budu muset dát do trouby dopít. Nevím, prostě tam se kus krkovice neudělal. Bože můj, ty jsi fakt hovno. Ty přestaň! Tak, hele, brambůrky krásný. Já jsem ale dneska schytal i docela jako v pohodě úkoly, akorát já si před tím jídlem půjdu dát jako sprchu. Já vím, že je to debilní, ale s tím vajíčkem na hlavě fakt nechci, takže já nejdřív nandám tobě, sobě dám až potom. No nic, vidíme se za chviličku. Tak, já už jsem vylez ze sprchy, jo, vajíčko jsem musel smejt z hlavy, takže snad už dobrý, snad už tam není. Ale jdeme si všechno nachystat, jdeme si všechno připravit. Brambůrky dopadly takhle a já tady máme ještě himalajskou sůl, ona na tom nebude držet, no, teď mi to došlo. Tak to ještě trošku tak jako, takhle jako posolíme, jo. Tak zasypem, odsypem. Tak, brambůrky, jo, dopadly velice dobře, si myslím. Já ti jich dám víc, protože ty jich sníš víc. Chceš salátek do misky nebo na talíř? Do misky. Já bych ho dal na talíř totiž, aby to bylo hezký, ale dobře. Já ten salátek ani nechci, takže já ho dám hlavně tobě. Tam můžu přidat víc, ty toho vlastně sežereš hodně vždycky těch salát. Tak samozřejmě, že ti dám to hezčí, že jo? Ty, ale to voní po tom medu. Úplně ježíšmarja, to se normálně ježíšmarja. Já nejradši dělám masa, protože jo, ale koukejte na to. To je úplně jakože... Nemá Karlíto pokrm, takže jí ho donesem. A bych si možná k těm brambůrkům něco dal. Brambory za mě v pohodě. Není to zas taková raketa, ale jsou dobrý. A teď krkovička. To je dobrá. Ta je dobrá. Co to je za obličej jako? Krkovice. Jemně pikantní, s medem, sladoučka. Já mám jakoby rozdrážděný jazyk z těch kyselých pásků, takže vlastně. Tak super, jsem rád, že jsem jí musel dělat večeři, když necítí. A mě chutná. Je taková naslázlá, trošku pikantní. Jo, to cítím. Je to dobrý. Ne, je to celý úplně na hovno, já tohleto žrát nebudu. Tak jsou. Takže, napište nám do komentářů, jaký content by vás bavil, co byste chtěli vidět, co byste chtěli, aby jsme točili a jestli vás baví takovýhle výzvy. Napište to do komentářů, no a mějte se.